past. And please don't, if what you feel is neat, then please don't. So wasze pisteczki wygląda? Zpíváte už dlouho spolu, jo? To je dobrý ten akord druhý, to tam ne? Mně se to takhle líbí, mně to přijde, že to je takový jako... To je volánce ta písnička, ne asi? Já totiž taky dělám hodně písničky volánce, víš? Mně tak jako přijde, že když to jde z toho srdce, tak ta písnička pak za něco stojí. Ale já mám takový nápad, nechtěli byste si... Já totiž teďka budu mít nový album, takže byste si ho šli poslechnout. Já bych vám pustil, že byste mi řekli, co si o tom myslíte. Já totiž občas takhle jako vydám album a ono to nikoho nezajímá, tak já jsem myslel, jestli by aspoň vy jste si to nešli poslechnout. Abych vás vám pak třeba zaplatil pivo nebo tak. Tak co? Líbilo? Ne jo, fakt ne, ani jedna písnička, ale kluci, jako já vím, že nejsem muzikant jako vy, já neumím hrát na kytaru, ani na klavír, ani noty neumím, ale tak některý, ale ta jedna písnička, taková ta s tím refrenem. My ex is going to China, my ex is going to China. No dobře, tak ta je taková ještě, ale mám tam takovou tu pomalejší, jak jsou tam taky ty smyčce, to je... Red light district calling into the night. Why don't you tag along? A nebo ta úplně na konci, tak ta už zase, aspoň ta je dobrá. Ta je taková veselá, to je tak jako... All your hands, they just keep talking. And all your praise, I belong to us. Já vím, jak co mám dělat, že jo. Pro mě je důležitý, že něco vydám, ne? As words are spoken, as vows are broken, as you tend to me.